Tohle jsou nejznámější produkty českých a slovenských youtuberů. Máme tady produkty známých osobností jako je Jakub Angel, Fizzy Style, Erik Meldík a mnoho dalších. Ale jsou jejich produkty opravdu tak dobrý a kvalitní, jak nám představují? To dneska zjistíme, protože mám teď všechny tady a bude hodnotit na tabulce od těch nejlepších až po ty úplně nejhorší. Máme kamaráda Marka, představ se. Čau lidi. Všichni produkty máme Popstarty od Kalina. První jsme Czech Test. Čech test. Jak se to říká anglicky? Jak to vadí? Vůně je mě skořicová, stačí. Cítím tam nádech rozmarínu a javorový jako listiny. Na nás, kdo chuť. Ano. Udělal jsem milérský test a velmi silná chuť do skla. Dal bych tomu dvojku. Asi souhlasím, myslím, že to je docela dobrý, akorát tam teda vlastně si tu vanilku, aby to být broskev a vanilka a vanilku, ty vanilky. No co ne, jako na konci možná. Protože obyčejný prostě čaj jako by ledový. Jsem se netá na tom úplně něco. OK, no a teď si dáme blind test a pokusíme se poznat, jestli pijeme Popstarty anebo obyčejný ledový čaj. Tahle barva je trošku jiná, ale zamícháme to. Tak tohle je mega Popstarty, kámo. Fakt, to jako poznáš. Mám pravdu nebo ne? Je, no. Ale proč čekáme? No, to je to pravdu. Tohle je Popstarty, kámo. To jsi fakt jistý. Jo. Kámo, tohle, když, no tak uvidíš sám, ale fakt je to mega poznat, jakože když jako fakt nevidíš, tak fakt je to mega poznat, jako i u tebe. Co se směš, kámo, jestli jsi nějak profesionální věc. Konče se směš. Hej, dej to potrávit nebo něco, ne? Není dobře. Co s tím kámo udělá, to pít nebudu, vole. Kámo, jsou fakt to nějaký posraný. No, tak jaký je lepší teda. Kámo, neprozum to. Ale to mega poznat. Tohle Popstarty. Jo, no tak to jsi šuku. Hovno. Jo, tak, pardon. Počkej, to by takový ještě jednou. Takže má to rozlišnou chuť. Cítím, že jedno z toho je jiný prostě, ale jakože nevím, který ty. Tohle Popstarty, to cítím vanilku. Že jo, to myslím koukej se tady. No tak to furt nejde. Jo, kámo, tohle Popstarty. No tak přijďte z toho správně. Kámo, fakt že jo, ale jako jo, když jsi to sotřil, tak jako fakt to poznáš, jo. To snel. Kámo, to... Ty To vychutnával, ty vole. já jsem to jako dvakrát po sobě, ty vole, abych to pořádně poznal. Jdeme na další produkt. Fizzy drink. Tohle by měla být teda cola, malina nebo co to je, a tropika. Tohle by podle mě nejlusnější fakeový kvality, a to se většinou lusí. Zajímá, co je tropical. A vitamíny to má. To mě zajímalo, jaký to má vitamíny. A můžeme vyhrát něco, no, tady 3 jako takže. Fakt? A to může vyhrát nějaký vole PlayStation třeba. Tak jdeme na to, tak tam třeba. Cheat test? Já nevím, to špatně. To je vypadá jak Fanta, no. A voní to podle mě. Jo, to je tak vůně. Nevím, kámo. Takový hodně bublinkatý, totiž to, že je to perlivý, ale jako pak to vlastně nemá žádnou chuť mi přijde. Já mi se to mega připomíná, ale něco. Jakou mě to připomíná nějakou fejkovou oranžáru. Jo, asi jako za perkor někde. Samé kolu nebo malinu? Dáme asi kolu. Ta byla prostě šetří nejhnusnější, ale... A vím něco jako? Kámo, je to něco mega připomíná. Jako letý vlně. A jakože voní mi to vlastně jako docela dobře, jakože sice to voní jinak než normální kola, ale voní to podle mě docela dobře. Dochudáme. Kámo, nechutná ta kola vůbec, jakože. Jakože voní to jinak než tohle, ale vlastně mi to přijde dost podobný. Jakože přišlo ti lepší tohle nebo tohle? To bylo lepší, jo. Já nevím, asi mi taky chutná víc tohle. Jo, jakože nejde to špatný zase, ale asi tam to prostě bude, si myslím. No, chudáme poslední, malinu, tady jako si myslím, že bude asi nejlepší. Ty vole, ty jsi expert.
Ty vole, to je úplně taková barvička, ty vole, jak canky. Protože to nebude úplně zdravý, ty vole. Ty máš tu čest. To asi nebude bio. Kam ale voní to dobře, voní to jak malinovka, fakt taková ta jakože čepovaná. Jo, jak těch hospod prostě, vole, A chutná to kámo, je podobně, nepřijde. A má to úplně jinou barvu, přijde. Má to jinou barvu. Má úplně jinou barvu. Asi nejlepší z těch všech, jako hlavně. Jo, určitě. Tohle mega bude. Tohle mi přijde, že jediný má chuť. Jakože když jsem se napil tady a když jsem se napil tady, tak jako to mělo takový to, jakože takový ten ocásek, ale... Jo, tohle nejlepší kámo, určitě. Ale nemělo to moc chuť, bych řekl. A to moc to bych řekl. A fakt nějaká malinovka, musím klasická úplně točná, ale je to prostě úplně jako divnou barvu, ale jako... To bych dal 8. Já se taky no, 8, možná jako 9, takže fakt je to docela v pohodě. Takhle jdeme na všem třem dohromady. To byla dvojka, Popstarty, tak to je lepší, nebo trojka. Jakože horší než to Popstarty. Jo, Popstarty, jakože... Jasně, no. Jakože tady to zvýšilo, vole. Ale zase dohromady, když napakovat dohromady, tak to Popstarty je lepší, jakoby. Jo, asi jo. Ten enjoy. Tyhle to nemusím kámo, když to dáme teď. Kámo, fakt, čuchni si. To ten produkt co jí dělal, ty vole? Kámo, to je fakt. Se bude být v tom nose, kámo. To bude vole projelo vole celou hlavu. Jako jak si vlastně ani nějak jako vyscházelo, nevím se už, ale je to třeba v podstatě, jako. Jakože je to polovrát, ale asi jako už jo, nevím, kdo ty. Ale tak to no nevím. Tak já spíš kvůli tomu balení, jako. Ale to bylo vypadá jak prášek na praní, ty vole. To mega vypadá jak na praní. To střídá. Takže pak, bude to košnou. Má to nějakou příchuť? No nevím, jmenuje se to Crystal Blue, jako nějaký drogy. Tak piči, teďka nás tady budou čemat v komentářích. Ty můžete z toho strašně spíču udělaný, ty vole, protože to normální pre-workout. Vypadá to luxusně, jak se opne pro díky. A pojď to zahrát, no to bude jak nějaký takový, nevím, mamulky. Kámo, je to tam zaujímavé. Jakože jako proslačně chemicky. Logicky, samozřejmě. Asi to nebude bio. Tak vypadá to lákavě, tak opětne. Možná jsme dali málo vody. Ty vole. Má to jako chuť? Jo. Sladký, hodně sladký. Sladký, kámo. Sladký a sladký. Tak ochutnej. Je to mega sladký, no. A pak mě ty vole, jako zase dal ty narty trošku a brně mě z toho, ty vole. Uvidíme, jestli třeba zvedneme na trochu pijáko, ty vole. Co tam radši neukazuj ty své granáty, ty vole. Nevím, prostě jako asi normální pre-workout v podstatě. Já jsem ani žádný nikdy neměl. Já taky ne, ale řekl bych, že jako vypadá to stejně a řekl bych, že to chutná stejně. No a Angelův pre-workout jsme teda nakonec dali na druhé místo. Ok, a jako další tady máme slaný karamel od Mama Domiša. Já se docela těším, připal jsem si lžičku a tak hele. Vypadá to teda luxusně a samozřejmě. Ty vole, karamelík, no prostě. No, moc karamelík, to teda nebude karamelík. To bude nějak normálně ten, to bude jako máslo arašidový, vole. Tak šup. Kam vypadneš? Teď no, vole. Hej, to má být slaný karamel, to bude nějak arašidový máslo. No nic, tak to chudáme, no. Už se úplně, ty se rozléš, ty vole. Víte, prostě. To vůbec ne. Jde to ochudat. Kámo, to chutná jak prostě arašidový máslo. Jakože je to dobrý, ale jako, co to říkáš? Že je to normálně arašidový máslo. Že jo? Jako možná, je to možná trošku slanější takový jakože, ale karamel tam teda fakt necítím. Já si koupal ty vole za kilo v Tesku nějaký arašidový máslo. A chutná to stejně, vole. Ale akorát nevím, jestli nepoznal rozdíl, ty vole. No, tak slaný karamel je špatný a chutná to teda arašidový máslo. No jaký dáme to teda místo? Já bych to dal 3, jo. Takže stejně jako ty drink, jakoby. Ty vole, to se posral že na slaný karamel. Určitě klikněte na odběr, na like a mějte hezky.